Jsem u nového videjka a to opět z hry Brawl Stars. A dnes tu máme takovou zajímavější věc po dlouhé době, jako prostě Brawl Stars. Máme další videjko a po delší době, jak vidíte, tak v klubu tak už jsme odehráli ten skin a těch 10 kolejí. To si vyzvedneme ale až později, až splníme pár questů tady. Do shopu jsem se nedíval, tady to si vezmeme za chvilku, až získáme ten boxík. Jinak už dáváme celkem dost toho olího. Chtěl bych teda, aby mě z boxu padla tady ta bota, ať můžu pušovat konečně Kita. To si vezmem rovnou, tu Janet. Teď jsem si musím vybírat opat, že? Tak si vezmem, pojď. Super, dobře. Koukneme si do shopu. Tady něco. Není tady nic zajímavého. Není tady nějaký skin, dobrý. OK. Tak to je a dobrá sleva za 100 gemů. Tak to je libový. Toon Spike. No tady jsou, ale tak to je hustý. Jo, tady jsou ty nový hyperchargeky, jak nám říkali. No. Takže, jak jsem to myslel, ty questy. No, ve questech tak tady máme ty 2 viny na 5 kolejí, to získáme. Budeme mít ten box, pak dostaneme ještě těch 10 kolejí, to budeme mít start dropu a ještě 200 coinů. Co jsme tady, jo. A já bych to šel, tak dám se na KM mapa, tady ta. Ani myslím si tak moc nehrál. Možná ještě ani když jsem to hrál, tak jsem to jakože to říct, no. Že jsem prostě, když jsem to hrál, tak tady ta mapa ještě nebyla. No, jdem na to. Přemýšlím, že toho Mika možná kvůli tomu Subway runu si upgradenu vlastně na max, jakože prostě na 11. power. No, tak začínáme. Snad to dáme. Tak pojďte na to. Jdem. Kam až? Tam. Vždycky jsem dělal tak. A takhle jsem tam vletěl. Teďka tam budu vlastně první. Jo, aha, dobře, už to chápu. Já budu dělat takhle přes celou. Tak to je úplně super. Já to budu nahánět takhle přes celou mapu, lidi. Ale vypadá to, že první hru máme boty, tak to bude asi zadáčo. Asi fakt jsem řekl to správně. Budeme dělat přes celou mapu, no tak to je fakt super. Abych zničil i tady toho. Aha, dobře, tak radši nebudu. Dobrý, nic. Dobrý, bum. Letím radši. Dobrý, mám. Dobrý, dali jsme to. Je včas. Tak. Doufám, že mě teď slyšíte zase dobře, protože jak mám trošku zakrytej tady ten mikrofon. Když jdou. Mě přijede vlak. Ach jo. To nepřeskočím, GG. Wow, tak to bude asi těžší, no. Dobrý, mám to a mám 3 poslední. Tak jako hrám botům. No tak nic. Tady ta mapa je těžká. Těžší prostě. Zase tam, tak radši vyletím. OK, dopadneme asi tam přímo. Poslední. Bum. Je tam první hra, lidi. No, konečně. A teď na tu poslední hru snad to nebude trvat hodinu, jak ta první hra. Hrozně dlouhý, lidičky. A omlouvám se, že to teda nekomentuju, ale já se hodně soustředím na to, aby jsme to co nejrychleji jako prostě měli. A abych to tady nějak nezdržoval, jo? Takže tak. Už se teda těším na ten libový skin na Leona. Slyšel jsem, že tady je to epický, mi to říkal. Tloubs mi říkal, že to je prý epický skin, že ten Hank je mytický, to vím. To bych byl rád, kdyby mě zapadl ten Hank. To Hanka jako třeba na rekordy, nebo tak jako. Já sbírám ty rekordy, nevím proč. Tohle už je proti reálným lidem, což je konečně, to je zábavný, ale vypadá to, že mě tady budou trošku šikanovat už, no. Už to nebude tak easy jak proti botům. Bum. A bum. Dobrý. Běžím. Ne, já jsem tam málem byl a jsem 6., 7. Doufám, že
že tam to nevyjde tak blbě, že bude ještě další hra, no tak to by bylo úplně pěkně blbý. Dal jsem 7, tak nic. Ne, to snad ne. Lidi, to vypadá to, že budeme asi dělat ještě jednu hru. To nevypadá vůbec. Já se tady snažím, ale to prostě nejde, lidi. Hop. Ne. Pum, 5. místo, no my to nedáme asi. Musím se snažit. I tam. Ne, 6. místo. Ne, 6. místo. Takhle by to fakt nešlo. Musíme to ještě rychle dát za toho Mika. Jo. No. Jsem zvědavý teda, jak nám to půjde. Jako... Je to teda zatím jako celkem těžký. No zase 2 Ali, Mortis, no to je něco. To je teda kombo. Vždycky Ali, Mortis. To je to nejhorší, co vlastně tady může být. Ali a Mortis. Jako prostě nejlepší. Ale pro nás jako je to nejhorší. Hop. A hop. Hop. No, velký tam mě skočí. Kyte. Nebuď zlý, Kit. Kyti jsou hodní. A samozřejmě, no, jako nejsou, no. Vím, že když třeba pušu, tak nadávám na Kitty, ale Kita jako prostě brawlera mám rád, když ho hraju já. Když ho hraje někdo enemy, tak to úplně nesnáším, boom. Tím místo. Jsme teda v půlce, wow. Jsme v půlce, boom. Už jsme za půlkou, to je dobrý. 3 left, no tak. Já jsem druhý. OK, jsem druhý, jo. To beru jako pozitivní. Jsem druhý. Dobrý. Už může klidně dát ten poslední, a už mi to jedno. Budu klidně druhý. První místo fakt nedám. No dobrý, konečně, už jsem chtěl říkat. Konečně, máme teda druhé místo. Máme tam teda ten quest. Tak, ještě koukám ještě na friendy. Jo, vidíte, YouTube dlouho hraje, no tak nic. Jdem se rovnou vyzvednout. Tak pojďte, děkuju teda, co hrajete v klubu, jako není to teda můj klub, ale jsem rád, že toto je tam Leon. Já si dám screenshot. Graffiti Leon. OK, a 10 kolejí, to se nám všechno přečíslo. Jdem to všechno otevřít. 3 gemy. Star dropa. Super. Box A jsem vám klikl. No, 5. Bota. Ne, bro, magnet na aspoň skin. Hank. Bota? 500 kreditů, to je snad jackpot. GG. 500 kreditů, no nic. Tak to je ale libových 500 kreditů, já si tady dám rovnou. No nic, kámo. Lidi. No tak to ne. 500 kreditů, máme skoro tu Janet a to bychom se mohli zahrát tady za ten její libový skin, tady za tento. Počkej, to ne. Hrám jetpack. Celá. Můžu padnout 3 věci. A pak 2 nový. Tady to máme. Janet, triky Janet. Mě padla. Hele, zbývá mi teda ten Hank a vlastně Byron. Nic víc mi nemůže padnout. Chtěl bych teda spíš Hanka. Já chci všechny, ale Jakea Oliho to bychom museli zabrat ještě, nebo teď jsme cca v půlce a jsme cca v půlce eventu, což mi vlastně vychází a zvládli bychom to takhle dát, takže tak. A já se s vámi loučím, pro dnešní video to bylo vše, dejte takových 20 lajků a já se s vámi loučím a zatím čus.